zachranářská. Jo. To je Top Star Mini Cooper. Corvetta. Speciality a můžeme jít na to. To není tamto. Wow. Get that out. Yes. Yes. Já mám Dodge. A teď ještě ty kamiony, kde mi zatroubilo. Sanita jede. Tady ptáci tady tady lítají, vrabce, jasně. Nevím, kam letěli. Co to je? To je dáče nějaká záchranářská. Hustý. Dym. Hustý. Bílo-černý Mercedes. Yes! Oh. Jo. Konečně natroubil už. Yes. Jo. Jo, vogo, frky směru od toho, kde jsem otočil. Otočím to. Ty tam na kamiony. Táhne zrovna kamion. A tam zatím Global Assistant. To nikdy nejede tady ta letovka. To by bylo super, kdyby tady tam na kamiony jela jedna. Už si nenesem YouTube kanál. Jo. Myslím si, že to je nějaká kopálová na freky, ne? Yes. Tu nehůl. Ale víc nejedou policajti. Corvetta. No. A
Řekl bych, že to je skvělý. Yes. To je krásný. To zkusí, to zkusí. To bylo směrý. Takhle mají troubit kamiony. Ty bod, ale olu, ty logo. Yes. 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 Wow, whistler! A co to dělal? Prostý. A jdou policajti. Ale to je ta škodovka. Wow! Jo, je to to zmarané. To je Top Star Mini Cooper. Aha, hustý, no. Tatra jedou vojáci. Jo. Wow, co to je Dodge? Ty krása. No, jakože nebyl moc vidět, ale byl tam trochu vidět. Ale Nissan s balíkama. Yes. Víkačka. A na to dá řeči. My se sloužili spíš mini. Už vám tady Teslu. Vybogo, prostě tady šlapu na baty. Teda předjíždí právě. A uvidíme třeba ještě za troubí. Motorka, že to nečekají, jo, že je prostě bych na to lepší. Mentolovej gol. Nic. Scania. Yes. Jeho zatrhu bylo. Tak, přejdeme teď.
Kamerou. Wow. Yes. Kálova, ty vole. Lada? Ano, Lada. Už tady jede zase na pětistovka. Wow, Zinek Transport. Yes, no, tak jim překvapil. Wow. Takže pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, napiš nějaký hezký komentář. Já se s váma loučím a u dalšího videa zase čau.